Jaká je indicie? Já podle něj. Čekám, jak se zeptáš na toho plaza. No já přemýšlím. Aby to nevypadalo, že používáš moji nápovědu. Ale já se nepotřebuji ptát na tvoji otázku. Dobře, jistě. Ten Hans, se kterým pracuješ. Umělec? Ano. Je to herec? Ano i. I zpěvák? Ano i. Dneska už taky dělají všichni všechno. To je konec. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.